Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte u mých zpráv, u pátečních zpráv, u přehledu toho nejdůležitějšího, co se po dobu mé nepřítomnosti ve vašich domácnostech stalo, tedy od včerejších zpráv. No, začneme samozřejmě přehledem stavu. Týkající se COVIDu. Určitě se musíme vrátit k událostem poslanecké sněmovny nebo událostem, které se staly v poslanecké sněmovně, k té neuvěřitelné rvačce mezi poslanci k prodloužení nouzového stavu a taky je budeme komentovat v následujícím pořadu, týden podle. A teď ta čísla. No, 7435 nakažených za čtvrtek je to lepší než minulý týden, ale objektivně je to pořád 7000 lidí. Ale. Dobře. Situace se zdá býti stabilizovaná, dramaticky neroste. Pokud, pokud je to tak, že ta opatření, která máme v tuto chvíli zavedena, týkají jaksi v rámci toho pátého stupně toho psa, že fungují, že virus se dále komunitně nešíří nebo nešíří se více, tak se to zdá býti aspoň, že tak. I když objektivně ta čísla prostě dobrá nejsou jsou velmi vysoká, ale můžeme se chlácholit tím, že možná mohla být i ještě horší. Počet testovaných, no, poměr pozitivně testovaných a celkově testovaných je pořád zhruba 30%, což je prostě strašně špatně a svědčí to o komunitním šíření toho viru. Jinými slovy, většina lidí, kteří se nakazí, nedokážou vysvětlit, kde a také hygienici je nedokážou vytrasovat, vytrasovat její kontakty a tak. To znamená, je to v podstatě mimo kontrolu. Tomu také odpovídá ten pátý stupeň toho psa číslo, které tady říkáme měsíce a které nebylo možná až tak důležité nebo nebylo uváděno jako jedno z těch zásadních, je počet hospitalizovaných. Ten počet hospitalizovaných je v tuto chvíli to základní, co bude určovat toho psa, pokud tedy příští týden novou verzi psa protiepidemického systému vláda přijme. Ona ji měla přijmout dnes, odkládá se to na příští týden. 6131 lidí v nemocnicích, jenom to srovnání. Pokud neklesne, aspoň to navrhuje ministr zdravotnictví, počet hospitalizovaných pod 4 000, tak nemůžeme přejít do mírnějšího stupně. To znamená, zapomeňme, zapomeňme na úvahy o rozvolňování, které jsme mohli vidět minulém týdnu, protože v tom původním psovi toto tvrdé pravidlo hospitalizovaných lidí nebylo. To skóre, které jsme, který každý den ministerstvo zdravotnictví počítá, odpovídalo čtvrtému stupni a podle původního psa to bylo tak, že pokud v nižším stupni vydržíme déle než sedm dní, mělo by se rozvolňovat. Pokud bude nová verze psa přijata, tak to naprosto nepřipadá v úvahu, protože počet hospitalizovaných je prostě příliš vysoký. Další graf ukazuje počet lidí na jednotkách intenzivní péče. Ten je stále přes tisíc lidí. Ano, můžeme si říkat, že nestoupá. Oproti předchozím týdnům nebo dnům nestoupá. A mohlo by se zdát, že ta situace je stabilizovaná, ale není. Ten objektivní počet, ten počet lidí v těžkém stavu na jednotkách intenzivní péče je prostě strašně vysoký. Je to přes tisíc lidí. Mimochodem, ten nově navrhovaný PES. Ten říká, že ten počet lidí na jednotkách intenzivní péče musí klesnout pod 400, aby bylo vůbec možné uvažovat o tom, že se bude rozvolňovat nebo že přejdeme do čtvrtého mírnějšího stupně. Když vemu ty 4000 lidí hospitalizovaných a 400 lidí v těžkém stavu, tohleto číslo jsme naposledy splňovali 14. října. Tyhle ty informace říkám proto, že není příliš realistické očekávat, že příštích týdnech budou otevřené kulturní stánky jako třeba kina nebo divadla, restaurace, obchody a podobně. Budeme se o tom určitě bavit v televizi. Předpokládám, že se o tom budou bavit také poslanci a politici, ale to je tak všechno co vám k tomu mohu říci, protože optimisticky to skutečně nevypadá. A to nejhorší číslo je samozřejmě počet zemřelých. Včera jsme přestoupili 15 000 lidí, kteří zemřeli na COVID, což je objektivně strašlivé číslo. 15 000 lidí zemřelo na COVID. A tomu konec konců odpovídají i data statistického úřadu, který říká, že o 14 více lidí umírá v průměru ve srovnání s pětiletým průměrem předchozích let. O 14 lidí více umírá. Já vím, může to vypadat jako černá kronika, Můžete mi říkat, že bych měl mluvit o ničem optimističtějším, ale já bohužel říkám pravdu. Pravdu a to si myslím, že do zpráv patří a ta pravda je taková není optimistická protože žijeme prostě v méně optimistické době. Co méně optimistické době? Tyto týdny a měsíce jsou velmi zlé.